Vítejte u dalšího videa ze hry Diablo 2 Resurrected. Dneska pro vás mám několik tipů v podobě klávesových zkratek, který byste se měli určitě dřív nebo později naučit, protože vám hrozně usnadní to hraní. Pojďme se na to vrhnout. Takže tip číslo 1 bude přesouvání předmětů mezi okny. Mezi oknem inventáře a například obchodníkem, takže já chci koupit tady, třeba koupím několik potek. Mám tady 3 staminové potky a kdybych je chtěl prodat zpátky tomu obchodníkovi, tak klasicky je můžu vzít, přetáhnout je levým tlačítkem myši a pustit je tam a takhle prodat. Což je fajn, ale je to hrozně pomalý. Nebo můžu podržet kontrol a mačkat levý tlačítko myši. A vidíte, jak hrozně rychle jsem to udělal. Takže já tady nakoupím prostě pár nějakých potek, jenom abyste viděli, jak hrozně rychle to můžu vyčistit. Jedu, držím kontrol, mačkám levý tlačítko. Úplně paráda. Něco podobného můžete využívat i pro přesun inventářů mezi vaší truhlou, mezi stežkou a tím inventářem, co má ta postava. Takže držím kontrol a levý tlačítko. Přehodí se to automaticky. Nemusím to pracně přetahovat. Tip číslo 2, rychlý nakupování. Půjdu zpátky k obchodníkovi. Chci například koupit Tome of Identity, takže já tady koupím jednu Tomu, ale mám v sobě jenom 4 svitky. Jak ji naplním? Mohl bych klikat takhle po jednom na ten svitek a doplňovat to, teď tam 7 svitků, to by trvalo hrozně dlouho. Místo toho podržím shift, zmáčku pravý tlačítko myši, když jsem na tom svitku a doplní se to do maxima, do těch 20. Znova ukážu ještě jednou na portále, koupil jsem základ, jsou tam 4, shift a pravý tlačítko. Teď to nevyšlo. Teď to vyšlo, možná nějaký bug, nevím. Každopádně klávesová zkrátka funguje. Prodám pryč a můžeme na další. Tip číslo 3. Rychlé nakupování potek do beltu. Já tady mám belt, mám ho vyplněný, ale tak vyndáme 2 z toho a já bych chtěl rychle od toho obchodníka naplnit ten svůj belt. Jak to udělám? Zmáčknu shift, držím shift a kliknu pravým tlačítkem na tu potku obchodníka. Vidíte, že automaticky se mi přiřadila do toho volného slotu a ještě navíc se vyplněly všechny ty sloty, které jsou tam volné. Takže kdybych měl opravdu velký opasek, třeba 4 sloty v jedné řadě, tak se vyplní všechno automaticky. Výborná pomůcka. Já se těchto těch zbavím, protože to nechci a automaticky přecházíme k typu číslo 4, což je rychlý přesouvání potek z inventáře do toho beltu. Může se vám stát, že během souboje prostě spotřebujete všechny potky, které máte v beltu a jak je rychle dostat zpátky. Určitě je hrozně pomalý je tam takhle přetahovat. Takže místo toho, já když ty potky zase vyndám ven, aby jsme si to ukázali, pokud mám v inventáři a potřebuje rychle doplnit do beltu, tak držím shift a mačkám levý tlačítko myši. A vidíte, je to tam. To je všechno ohledně nějakého managementu itemů, který jsou v inventáři. A přesuneme se na poslední typ, což je typ číslo 5. A to je rychlý healování vašeho mercenary. Tady mám pomocníka, když zmáčknu očko, tak vidím mercenary, vidím jeho předměty a tak dál. Možná už víte, že toho pomocníka můžete healovat tím, že na něj takhle přetáhnete tu potku, na ten jeho portrét. Jo, vidíte, on vám poděkuje, kdyby měl předtím ubraný HPčka, tak mu je to doplní. Což je fajn, ale znova je to pomalý. Jak to můžu udělat jinak, lépe a rychleji? Stačí, když budete držet shift a zmáčknete ten keybind, který máte tady přiřazený k tomu číslo na tom opasku. Takže já chci mu dát třeba tady Light Healing Potion, držím shift a zmáčknu jedničku. Vidíte, ono mu to tam hodí. To samý třeba udělám tady na Rayu potku, shift a trojku a hodí mu jí to tam. To je všechno.
pět takových základních a zároveň nejdůležitějších klávesových zkratek, který byste se měli i hned naučit a hrozně vám to pomůže v tom gameplay. Já doufám, že se vám video líbilo a budu se těšit u dalšího. Mějte se krásně a čau.